těšíte na svůj první zápas? Tak člověk je samozřejmě lehce nervózní, ale těším se, je to doma a takže se těším, no. Hlavně, aby nám to dobře vyšlo. Bude váš osobní den probíhat jinak než například ve dnech, kdy jste trénoval starší dorost? No, tak samozřejmě, tak je tam ráno samozřejmě rozbuslení a potom se ještě s trenérama něco řekneme a se po obědě člověk bude vyšlapat na kolo, aby vyplavil adrenalin a potom samozřejmě už se blíží zápas, tak se připravovat na utkání. Čeká vás ostrá premiéra doma v televizi Lídr Střince. Jste rád, že to budete mít hned takhle za sebou? Myslím si, že jo, je to i dobře. S klukama jsme měli pohovory, cítí se na to dobře. Vždycky je lepší vlastně toho soupeře, kteří jsou nahoře a zkusit to hned od toho prvního zápasu, zkusit jít do vítězství a nemůžeme nic ztratit a myslím si, že kluci to i takhle cítějí a i na těch pohovorech nám to i trošku i odkývali a takže pro nás jedině je dobře, než by tam byl soupeř, který samozřejmě je někde kolem nás. Sledoval jste Třinec v průběhu jeho sezóny? Sledoval jsem Třinec samozřejmě, tak mají tam spoustu individuálů, mají tam velmi, velmi kvalitní hráči, jsou dobře vedení, dobře organizovaní. Ale teď v posledních těch 5-6 zápasů, dejme tomu, že třeba soupeře přestříleli, ale měli tam asi 2-3 prohry, takže určitě se dají porazit. Kdybyste měl fanoušky na něco pozvat, třeba na styl hokeje nebo na výhru, na co by to bylo? Ne, musí nás prostě přijít všichni podpořit, aby ty kluci to cítili. My jsme, říkám, kluci byli na pohovorech, my jsme se snažili nastartovat. Měli jsme od té doby 2 tréninky a ty tréninky vypadaly velmi dobře, i přesto, že jsme neúplní. Ale ty kluci to prostě cítějí, já jsem jim to i říkal, že prostě, že ty fanoušci je podrží, vždycky je tady podrželi. A ať prostě přijdou fandit a věřím tomu, že pár kosmetických změn tam bude, ale nemá teď význam něco zásadně měnit, protože ty hráči na pohovorech nám řekli, že nemá význam teď něco měnit, ten systém je prostě dobrý, trenéři to nastavili dobře, ale musíme se prostě prosadit gólově a hlavně vytvářet si šance a nepřestřílet jenom soupeře, ale vytvářet si šance a ty samozřejmě proměňovat. Odvážil byste si tipnout a pokud ne, co byste si přál z toho zápasu si odnést? Samozřejmě bojovnost hráčů, vytváření šancí a hlavně chuť hrát s pukem, chuť tady doma prostě to ukázat a odmakat to a aby ty fanoušci celých těch 60 minut prostě s tím hokejem byli spokojení a aby se nám samozřejmě podařil dobrý výsledek a aby nás to nakoplo.